Zkusím být nyní chytřejší než se strážcem labirintu. Ustup svému pánovi, strážce. Blázne. Strážce nepodvedeš. Mnoho se jich už pokusilo a žádný neprošel. Zemře. Nešťastník, který neuspěl u samotného vstupu. V mošně má zápisky. Moment. Tady z poznámek vyplývá, že pořadí dveří je určeno chronologickým pořadím měsíců od prvního do posledního v roce. Podívejme, změnilo se okolí. Thank you.
Jsem opět tam, odkud jsem vyšel. Někde jsem musel udělat chybu. Vypadá to, že jsem dveřmi prošel ve správném pořadí. Kde to jsem? Barevná závaží a pod nimi vyryto číslo. Určitě označuje jejich hmotnost, nebo aspoň pořadí od nejlehčího po nejtěžší. Tak, teď musím přijít na to, co a jak. Tak, snad to takhle bude správně. Neuvěřitelné, povedlo se mi to.
Započněte s operací. Konečně se nám vrátí naše síla. S pomocí krve tohoto chlapce budeme opět čistí a dokončíme naši genetickou proměnu. Jorimare, musím rychle něco provést. Tohle heslo bude jistě důležité. Zapamatuj si ho.
Kryt šachty je pevně přimontovaný. Odtokový kanál.
Tohle neudělám, dokud nebudu mít proč. Zvíře se náhle přestalo skoro hýbat. Upadlo zřejmě do spánku. Odtokový kanál. Takto zachytím látku, kterou potřebuji. Po vypuštění nádrže. Tahle látka by měla sloužit k uspání toho, koho se potřebuji zbavit.
Jorimare, ta usp... Utíkejme, Jorimare!